To mi neříkej normálně. Ten Miami Beach jak blázen. Čus parci, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu půjde o zase vizuální stránku, jako zlepšení se na vizuální stránce Multivan. Nevím, co jsem to teď řekl, to jako normálně, to je šílený. Ale asi jsme se pochopili, no prostě budeme se věnovat tomu, že já vůbec nevím, já neumím mluvit, to je normálně. Ale nechám to tam, hele, je to už jedno. A prostě budeme se věnovat teda téčku, mulťáku, to už jsem řekl asi po čtvrtý, jsem dobrý, ty vole. Vysvětlíme si trošičku ještě tady, jo, já jsem rád, že to auto je trošičku aspoň snížený, ale stejně musím si vzít takovouhle židličku a ještě stejně nedošáhnu tady, to je uprostřed, jo. Ale asi na všech téčkách ta střecha vypadá takhle, možná i hůř, jo. Jsou tam prostě, jo, smůla a takovýhle bordel, prostě to nikdo nikdy nemeje na těch téčkách, protože je to vysoko. A opravdu jako ten, kdo s tím nejezdí jako do nějakých kartáčů, tak není možnost to jako jak snad umejt, jo. Ale já to teda chci i slíznout tady na střeše a dát tam na to tu keramiku. Ale před tou keramikou, jak už jsme říkali u Poršáka, tak je potřeba to připravit ten lak, než to budete leštit. Tím, že boky tady jsou volakovaný, tak musím dál bacha, když takhle u toho stojím, takže nechci se toho dotýkat, protože samozřejmě pásek přeska, takže jsem si vzal delší mikinu. Takhle jsem si to stáhnul. Nejlepší je si to sundat, ale to by mi spadly kalhoty, já to nechci, protože bych tady umrznul. Mě zmrzla jahoda. No a prostě dávat na to bacha, jo. Tím, že je to po laku, tak já ty strany nebudu muset klejovat, takže to mi ulehčilo plno práce. Ale tu střechu a zadní vrata, kde to nebylo lakovaný, tak musím připravit. K tomu je teda potřeba tady, jelikož je plno smůly, tak tomu se používá takovýhle tady růžovej. Jo. Takže takhle, je to takový jako hodně luxusní. Kupodivu, že je to tar, tak to i hezky jako docela voní od toho Gionu. Takže tar, to se tam nastříchá, nechá se to působit a dám to pryč takovýmhle hadrem na té střeše tím, že tu budu leštit. Je mi to asi jedno, nechci změnit či zbytečně mikrovlákno, protože žádný starý teďko nemám, já jsem to vyházel už, protože ty už byly fakt dojetý. Takže to řešit nebudu, tím, že to budu slízávat, neřeším. A potom samozřejmě, to jsem neukázal v tom videu u toho Poršáka, co jsme tady leštili u Čahy, jo. Ten rozdíl mezi klejovanou prochou a ne. Ten, kdo by nevěděl, kdo to by neviděl to video, tak tenhle už je starý, jo. Ten klej je špinavý docela dost. Je to takováhle pastelína, která se dá tvarovat. Takže takhle. A tím se jezdí vlastně po tom laku takovýhlema směrama, jo. Takhle, někdo to dělá krouživejma, já nevím, co je dobrý, co ne. Já to dělám prostě tahama takhle, jo. A jedu takovou mřížku, jakoby. Nevím, jestli se to smí, nesmí, každý říká něco jiného, já to dělám takhle. Stejně, jestli to pak bude se leštit, tak je to víceméně jedno, protože tím stejně, jak to klejujeme, tak tam uděláme nějaký škrábanečky, jo. Protože to vlastně mechanická dekontaminace toho laku. Pak se dá samozřejmě použít iron, ten nás baví těch tý polétavý rzy a tohodle z toho, ale tohle je daleko účinnější. I když třeba chcete převoskovat auto nebo tohle, tak je to otázka toho, jak to auto je znečištěné. Můžeme použít tu chemickou, ten iron, jo, potom tadyhle ten tar a potom, když to nebude stačit, třeba na bílém autě to jde dobře vidět, jak to reaguje, nebo na světlých autech, na tom černém to tolik vidět nejde, ale tím, jestli si chcete být jistý, tak použijete takovýhle klej. Ono to bude slyšet, jak to šustí, jo. To je prostě špatný. Na tom to nikdy nebude držet. A tady už je to vyklejované. Ty mi doma vržou ruce, ale není to, hele, tady to půjde. Tak já jsem se pustil teda do té střechy, já už jsem to začal i leštit. Tím, že na tu střechu musím víc, protože já tam nedošáhnu, tak jsem se to udělal jako takhle. Ty vrata budu prostě stejně leštit, ale abych si to tady nedomrskal úplně tím, ty hrany tím kabelem, tak jsem si to tady takhle to jako oblepil aspoň. Pro dobrý pocit, že jo.
Lebo tusujem pro ten pocit, že jo? No, nebo jak to je. Takže jedu takhle. Jo, tam jsem si to označil, kde jsem leštil, kde ne. No a opatrně na tu střechu lezu, abych to nepromáčk. Takže tady po těch hranách jako víceméně se snažím bejt. Tady je to vystužený, že jo, jakoby tady je to nejpevnější, takže takhle. No a jedu poliše, no, teda compound plus, pak poliš, tamhle drátěnkou, zase ta střecha prostě nepotřebuje, je úplně krásná, ale když už to dělám, tak to chci sleštit, no. Takže tak a je to docela makačka, no, teda. Chci to mít dneska hotový, je hele 8 hodin. Takže si myslím, že tak třeba v 11 půjdem domů, Boďo, hele Boďo. Koukejte na Boďu. Ty máš pohodu, ty vole. Ty máš hroznou pohodu, sakra. To mi neříkej normálně. Ty Miami Beach jak blázen. Taky bych se tak chtěl mít, hele. Je spokojená, že... Jeci, to prostě ten pes je nejlepší, jako normálně. Jak spí, počkej. Jede svůj biznis normálně úplně, hele. Ta si jede svůj biznis. Dostal až ráno, hele. No, na paraplíčko tady a... Jseš v teple, viď, tady, no. Máš pohodu, viď, no. Máme tu opět další den. Jo, pokračuju. V té krasojízdě tady. A už mám to takovýhle kousek tady, vlastně tady pod sajt. Takhle jsem si to tady naznačil, abych věděl, kam jsem dojel, kam jsem nedojel. A já nevím, jestli to bude vidět tady na... Jo, jde to vidět. Ten rozdíl toho, když to, jo, já vždycky to dělám tak, hele, že mám, že pak zajíždím ještě třeba takhle, jo, abych to napojil. Takže, tady ještě nějaký škrábenec, prostě ta střecha jako už má jako svý nejlepší léta jako za sebou, protože tady jsou třeba takovýhle, já nevím, zaostří takovýhle ty, co už prostě je vyžraný v tom laku. To je smůla, jo, a takovýhle ty bordel, že to z toho fakt už nejde. Takže to tady zůstane, bohužel. To je prostě po celý střeše, ale tím, že úplně to není jakoby plocha, která jde vidět, tak to řešit nebudu. Ale jako samozřejmě štve mě to, že jo, co si budem povídat. Nejradši bych to měl úplně krásně, úplně jo, pěkný. Ale myslím si, že ten lesk tady je dost jako výrazný. Prostě ta černá jako je peklo. Tady jsou ty škrábance, je to zašlý. A tím, jak se to přejede vlastně tím compoundem, tak dobrý. A pak tím polišem, tím se jako prohloubí ten lesk, tak je to paráda jako za mě. A ještě jeden takový malej tip, takový malej pomocník, tohleto. Zainvestoval jsem do světla, nevím, jestli jsem ho ukazoval, nebo ještě ne. Má to vlastně takhle, svícení pak takhle. A můžete si ho stlumovat, jo. Takže to je velká paráda, jako. Takže tím, když já bych tady zhasnul, tak vlastně uvidím všechno na tom laku. Jako si to zase můžu rozsvítit, takhle. Jo, takže pak stačí takhle a tady je to moc silný teda, jo, už, ale prostě si s tím nasvítím to auto a vím, kde, co je, co není. Samozřejmě potom ještě to jsem zapomněl říct, že vždycky, když dojedu tu sekci, au. Fakt to tady dělám jako na pankáče, jo. Ono i vlastně, jak jsem byl na té střeše, jo, jak jsem tam seděl, tak ono to vůbec není profesionální, ale na to my si tady nehrajeme, že jo. Takže pozor na to. Ale co jsem chtěl říct, tak vždycky, to už jsem říkal i předtím, když jsem leštil, tak odmašťuju tady prepem a mikrovláknem. Tady ty pasty od toho Gionu tolik nemaskujou, ale třeba ten Zvizer, jo, tak to je šílený, to já už s tím nedělám, protože to maskuje jako hodně, musíte to furt odmašťovat úplně jak blázni a nedělalo se mi s tím úplně nejlíp teda. Tohle je úplně jiná marmeláda, no, tohle je jako, to je jako fakt je dobrý. No tak, hele, jdem pokračovat, nebo to nestihnu. Máme tady opět Dušanovo komerční videjko, vložené. Půjde zase o web z kontrolujsiauto.cz od společnosti Cebia, kde si v Autotraceru ukážeme
jedno auto, který bylo v minulosti poškozený. To je důvod, proč to jsem i dávám do těch videí, abyste byli opatrní. Když si třeba pojedete koupit auto do Německa, nebo já nevím, do Francie, nebo kamkoliv jinam, abyste si to auto prověřili, ať už jde o auto za 100 000, nebo za 1,5 milionu, nebo ještě víc třeba, tak je dobrý určitě si to prověřit. Může nám to rozklíčovat tadyhle weby nějakou historii toho vozidla, která ne vždycky třeba může být jako kladná. Takže samozřejmě nějaký výčet kilometrů určitě dobrý vědět. Tady jsou všechny ty záznamy a vidíme tady poškození. Co je důležitý za mě, to jsem vám chtěl ukázat, proč jsem si vybral tohle auto, tak ta historie toho vozidla. Jo. Tohle určitě, když vidíte auto, tak jako tohle to nechcete vidět. Nebo nedej bože, kdybyste si to koupili, tak tohle jsou záběry nebo fotky, které určitě nikdo nechce z nás vidět, že tady to auto prožilo. Zbouchaný z každé strany, vyválený a takhle rozpáraný. Jako. Tohle je vlastně řidičová strana. Tady nosníček, celý to namuchlaný, jo, tady určitě ten sloupek, jako to nebylo úplně v pohodě. Vylítaný airbagy, všechno možný. Takže tohle auto, kdyby se potom viděli, chtěli si ho koupit, nebo nedej bože si ho koupili, tak z toho budete špatný. To auto může být opravený, ale může být opravený tak, aby to bylo za málo, co nejrychlejš, aby se to třeba prodalo. A nebude to opravený kolikrát třeba tak, jak by se to mělo opravit. Protože tady byly zasaženy nějaký nosní části toho auta, nebo té karoserie a bezpečnostní prvky určitě. Kdyby nastala nějaká nehoda, už ta karoserie nemusí mít takovou bezpečnost vlastně pro tu posádku, tak jako měla, když to vyjelo z linky. Tohle stojí zhruba 500 korun, tadyhle ten výčet, a může vám to ušetřit plno peněz do budoucna, hlavně starostí. Takže tohle bylo Dušanovo komerční okénko a zpátky k videu. Tak hoši, já jsem nasranej jak svině, protože jsem si myslel, že tady vyleštím dneska dveře. A co se nestalo, že jo? Sundal jsem tuhle lištu, já jsem... Jsi sundal jenom ten kousek tady, jo? Ten prostě, jo, pak jsem to nesundal, jsem to celý. No, jak si můžete všimnout, já už jsem to teda tady zkoušel zachránit, jo, bohužel to nejde. Je tady hranka, že jo, protože to už někdo stříkal, ty vrata. No a stříkal to i s tou zasranou lištou, ty vole. Takže tady vznikla hrana. A teď jsem volal s Ogim, který je taky velice nadšený, stejně asi jako já jsem fakt nasranej, jako, i když to asi nevypadá, ale fakt jsem nasranej, protože už jsem s tím chtěl o víkendu jezdit a nevyhnu se tomu, abych odstrojil dveře, protože už to tam nepovezu celý, za prvý na to tam není místo, za druhý prostě, když to auto je celý jakoby politý, rozleštěná střecha, tak zase kdyby se to překrývalo tím igelitem, tímhle s tím, jak se to stáhne, tak se to poškrábe, tohle, tamhle to. Navíc foukne mu někde zase bezbarvej lak třeba, nebo tohle, může se to stát. Myslím si, že je velká pravděpodobnost, tím se zasere celý bok, muselo by se to brousit, tohle. Takže opravdu já to nemůžu mít jednoduchý a budu muset teda sundat vrata. Hodíte tam solo, bude to muset nalejt, no. Takže fakt jako paráda, auto bude teda celý až na střechu celolaku. Takže mě asi normálně jebne, jako. Takže, ty vole, to tak ser, proč? Proč, ty vole, já už jsem to chtěl jezdit, už jsem to chtěl mít hotový, bude to tady zase stát. Borisi, proč, ty vole, proč? No. Dneska na to kašlu, jedu domů, nemám na to náladu vůbec, přes víkend sundám vrata a veze se to tam, ať se to polé, nandá se to a nazdar bazar. Už na to mám nervy, normálně. Už mě to nebaví, už to trvá dlouho. Takže tadyhle zbůček a předek, ten už mám hotový. Dal jsem si tam tadyhle si kavry, který jsem použil poprvé. A je to hrozně dobrá věc, když už máte hotový kola, tak aby vám tam nelítal prach. Když leštíte nebo to slošťujete prostě, jo, tak aby vám to nelítalo na ty kola, které už máte hotový, tak v tomhle tom je to fakt jako super. Další věc teda, že už je hotová střecha, to už bylo minulé,
Zatím jsem to nechal oblepený, protože furt nevím, jestli to budu dělat tímhle tím, který jako voskem, který nenechává vlastně na těch plastových částech jako mapy, nebo tím fusem. To jsem se ještě nerozhodl, to fakt nevím, ještě kterým to udělám. Jelikož tady musím ještě udělat ten druhý bok, který je tady, ale tady opravdu to není už tolik práce, protože tadyhle to je vlastně celý nalitý. A jde teda především o tady ten rám okolo okna, okolo střechy na té kase, takže tam vyzkouším teda novej kotouč od Rupesu, tadyhle ten. Ono je to takový zmatující, jo, protože každá ta firma má své barvy. Jo, takže u Rupesu je ten jako nejhrubší kotouč, pěnovej, tak je modrej a tady ten je jako dost měkký, jako jo, třeba to je na ten poliš, to je zase od Gion, takže je to takový jako zmatující, musíte jako jo, dávat na to pozor a ono, když ho vezmete do ruky, tak to cítíte, ale jenom pro vás, abyste si neříkal, že to beru teďko modrým kotoučem, když na někde na záběrech třeba bude vidět, že to beru zase po druhý už teda tím modrým, což jako neberu, takže jo, je to takhle zmatující trošku. Takže já se pustím teda do toho bůčku tady. Další věc, která je hodně důležitá, je světlo, jo. Takže když máte černou dílnu, jako já, tak chce to prostě dobrý světlo. Takže já se svítím ještě tadyhle s tím, což je teda takový malý pomocník, takže tím pod úhlem si s tím svítím, nebo když jsem to ještě neměl tohle, tak jsem si svítil mé telefonem jako ledkou, no. Takže, jeden ten bůček mám hotový. Jedu to všechno, já jsem teda brousil i ty dveře, jo, tamhle dole. Že tam byl lehký jako pomeranč. Takže to jsem jenom strhnul 3 litrem pod vodou na těch předkách. A jinak všechno to beru teda fialovým kotoučem od Gionu. A Compound Plus používám, jo, tu pastu leštící. Já to všechno odlinkuju stejně dolů, co tady používám. A teďko bych se pustil do toho, já vám tady můžu, už jsem si to ukazoval několikrát, ale tady jde i vidět vlastně, čeho se chci zbavit, jo. Tady já nevím, jestli to za to. Jo, tam jdou vidět, jak se to stíralo, prostě čímkoliv, jak je to černý, jak je to čerstvý lak, tak tam jdou vidět ty škrábance. Takže toho se chci zbavit, tadyhle z toho. Přesně tady to jde úplně vidět, to je strašný. Takže toho se chci zbavit. A samozřejmě tady byl nějaký bordel, takže zase 3 litr a pod vodou a tohle se dělá ještě vlastně tímhle s tím. Jo, takže tímhle s tím to beru. Chudák, ten Poršák zaprášený. Na to musím koupit ten cover prostě, jako jinak já nevím, no. Jo, to je hrozný, já tady mám brečím, to budu muset spláchnout. Ježiši. Takže tohle z toho se všeho jde zbavit, tady jsou ty, co tam byly ty nedokonalosti, tak toho jsem se zbavil tím broušením toho laku. A tadyhle z toho, tady to třeba bude vidět jako dost. Tadyhle z toho, to normálně běžně je třeba na laku, jo. Ne třeba takhle jako, tady to je ještě jako relativně málo,
A tohle z toho se potřebuji zbavit, aby tam byl ten finish jako, aby tam prostě nebyl ani jeden škrábanec, jo, tím, že je to nový lakovaný, jak tam nic nebude. Takže takhle no, není to nic těžkýho, akorát chce dát bacha, aby to nikdo neprobil. Tím, že je to lakovaný, tak mi tam ogi dával, víš, že jsme pacienti všichni takhle, tak mi tam dával daleko víc laků, než je teda jako běžný. Takže se toho úplně nebojím, ani to nemusím měřit, ale tím, že to je 3 litr, tak jo, dělal jsem tady celýho Poršáka, takže tak nějak si myslím, že už vím, kde je ta hrana. Samozřejmě může se stát cokoliv, můžu to probrousit, ale tím, že tady koukám, že jsem to nikde neprobrousil, tak, tak je to dobrý. No. A samozřejmě potom teda vemu ten zadní nárazník a tím bude hotovo a může se loskovat, takže tím potom asi uzavru tadyhle to video. No a bude to cajk. Takže já jsem to domlasknul teda fialovým kotoučem a je plno hodin. Je, hele, 12 hodin. Skoro 1:15 ráno. Takže slušná noční, skoro. No a zítra teda, já už jsem tady kousíček si zkoušel, ale prostě už jedu domů, už jako toho mám dost, takže zítra budu pokračovat modrým budu pokračovat. No a tím to uzavřu a zavoskuju to, ale teda ten lesk, jako tady bude nějaký prach, ale hele, takhle na tom světle, jo, můžete vidět, že tam opravdu nic není. Je to úplně epesní za mě, jo. Takže já si to tady porovnám, protože nemám rád, když přijdu sem a je tady bordel. Tak zítra pokračujem, bude to zajímavý. Nebudu tam dávat, já už jsem to říkal v těch předchozích videích, nebudu tam dávat keramiku na to, protože je to čerstvě nalakovaný celý dokola to auto. A může se stát, myslím si, že se to nestane, ale může se stát, že by tam někde něco vylezlo. Ono, jak to pracuje ten lak, jo, a tohle. Tak jsem si řekl, že tam dám vosk, jo. Já s tím mám teda s voskama dobrou zkušenost zatím, teda tamhle já ho mám na Poršáku. Dával jsem tam vlastně tadyhle ten vosk od Gionu. To za mě fungovalo hezky, dobře to voní. Na tu střechu jsem schválně vyzkoušel to Fuso. Já už jsem s ním měl jako auto a to fakt tady udává jako 12 měsíců, jo. Životnost toho vosku. V běžném provozu si myslím, že 12 to mít nebude, bude to mít třeba tak, já nevím, třeba 7 měsíců výdrž. Když to mějete tak nějak jako šetrně, ježiši, když to mějete šetrně a staráte se o to, a to samý potom i ten Gion. Já tady to je, myslím, že taky, jestli to bylo na rok, teď nechci kecat. Nevím, kde to tady je napsaný. Jo, nevím, jak dlouho to udávají. Každopádně tady to je lepší vosk v tom, že nezanechává vlastně na plastových částech, které jsou třeba tady okolo zrcátek, tak když tam zajedete tím voskem, se to musí takhle oblepovat. Tady na tu část třeba plastovou, tak vám to tady nenechá flek. A další věc teda u toho je ta, že to tam můžete nechat jak dlouho chcete, můžete přijít třeba zítra a setřít to. Prý v tom není rozdíl. Takže já tam dám ten Gion po těch stranách. Na střechu jsem dával teda to Fuso, tam jsem schválně zvědavý. Aspoň budu mít porovnání, jak to teda vydrží. K tomu nanášení těch vosků, oni vám k tomu Gionu dají takovouhle tutu, jo. Tu houbičku, to tam všechno je. Je tam i mikrovlákno v tom balení na setření. Je to teda trošku dražší, mám dojem, že to stojí 1800 nebo kolik ten vosk. Ale já jsem si k tomu tady koupil ještě takovýhle puk na nanášení, jo. Krásně se to vyjde tady do toho nebo tadyhle do toho a pak se to líp jako nanáší ten vosk, jo. Není třeba tam toho dávat plno. Čím míň toho dáte, tím je to za mě lepší. Protože pak se nenázřete s tím stíráním toho vosku. Jo, takže to je takhle k tomu vosku, takže já to tady pustím na timelapse a ukážu to asi jenom na jedné straně, jak se voskuje, prostě krouživýma pohybama. To zavoskujete to auto, necháte to tam třeba půl hoďky, to tam nebudu nechat třeba do druhého dne, jak oni říkají u toho Gionu, že se to tam může nechat. Nechám to tam třeba půl hoďky, protože tady už je teplo, je tady zhruba nějakých 16 stupňů, tak jako nevidím důvod, proč to tam nechávat dlouho.
a setřu to a budeme pokračovat dál. Já jsem vám ještě zapomněl říct jednu důležitou věc. Předtím, než budete voskovat, je dobrý to mít odmaštěný to auto, aby se to tam přichytilo. Jo. Takže odmastíme, říkal jsem to několikrát, co k tomu používám. Používám k tomu od Gionu zase Prep se to jmenuje. Hrozně dobře to voní, už se opakuju fakt několikrát. Nebo si lze namíchat technicky, je to jakoby isopropyl alkohol. Takže IPA si namíchat, ale za mě se vyplatí jako asi tohle z toho, jako no. Má to krásně v rozprašovači, nemá to z toho bordel, jo. Tak dá se to koupit v 5-litrovým tom kanistru, takže jako si to namícháte do toho a tak. Takže to je tohle z toho. Já vám samozřejmě všechny ty věci, co tady používám, tak vám nalinkuju dolů pod video. Kdyby se chtěl kouknout, nebo si to koupit, tak to nemusíte hledat a bude to tam. Já se teda jdu pustit do voskování. Takže já to mám navoskovaný. Ten puk je fakt dobrá věc, já jsem teďko s tím dělal poprvý a doporučuji si to k tomu vosku koupit. Je to asi jako za mě nejlepší, nebo oni mají takový gripy ještě, tam se dává molitan, taky to s tím půjde určitě dobře. Ale tadyhle ten pěnovej, fakt dobrá věc, ono to stojí asi kilo, ale ulehčí vám to jako dost práce a fakt se to s tím jako dobře aplikuje ten vosk. Jinak, když je to naaplikovaný, tak to vypadá takhle, je to hrůza strašný, ale to se setře. A nebo jakoby sleští, jakoby takhle krouživýma pohybama zase. A důležitý je fakt toho dávat jako málo. A další věc teda, co jsem chtěl říct, že to fuso se teda aplikuje o něco hůř, tadyhle ten Gion se líp jako roztírá. Takže to je další věc. A vlastně slešťuju to klasickým mikrovláknem, nebo klasickým. Má takhle jo, velký chlup a malý chlup, takže mám jeden a druhý na druhou stranu, takže budu potřebovat dva ty ručníky a pak to vemu finálním ještě tadyhle s tím malým chlupem. Jo, abych to opravdu setřel všude, protože oni pak jak se zanesou, ten vosk, tak to pak jako... Jak se to říká, že to píše, jo, ty. Takže opravdu je to lepší vzít třeba třema, nejenom jedním, kort na takovémhle velkém autě. Tohle je teda šíleně velký auto, já jsem z toho úplně vylečený, už jako chci to mít za sebou. Ale nechci to zároveň odfláknout a myslím si, že ten výsledek jako bude fakt luxusní, jako jo. Vím, že jsem dobrý, ale prostě jo, tady to fakt bude dobrý, jako si myslím, že zase se to posouvá dál, že vidím, že se zlepšuju, jako, takže já jsem ze sebe nadšenej normálně, samochvála smrdí, ale jo, fakt jsem ze sebe nadšenej, fakt tam vidím jako progres, jak blázen, jako no, bo to, co to bylo před rokem, tak opravdu musíte se k tomu proleštit a chcete udělat nejenom jedno auto, ale udělat jich víc prostě, no, takže... Takže tak, takže já to jdu sleštit a bohužel se mi vybilo GoPro, takže to nebudu mít na GoPro, ale na tom stejně jako není nic zajímavého, když to slešťujete krouživýma pohybama, to setřít a bude hotovo. Tak kuci, já jsem to setřel, dal jsem ty pásky tady. Ten výsledek je brutální, jako, normálně. Tyhle, to je lepší jak z fabriky, ono to nepůjde určitě vidět, jo, ale... Ty vole, na tom autě absolutně nic není. No to zkusím tady z druhé strany. Se to tady nebude vidět líp. Na to vůbec nic není. Ale obávám se, že to takhle nezůstane, protože je to černý a na týde vidět všechno. Takže já to mám setřený, takže jsem fakt hotový z toho, normálně jsem se zadejchal. A ty vole, fakt je to hustý. Normálně, to je úlet. A teda, když se vydejchám, tak se pustím do těch oken. K těm oknům, jo. K
těm oknům. Na předku, tam už mám od Čahyho Crytex, protože to jsem dělal předtím u něj. A teďka bych natáhnul i ty zadky, protože předtím na to nebyl úplně čas. Tak tam to tolik netrpí na těch zadních oknech. Tak jsem chtěl zkusit. Geon View se to jmenuje. To je vlastně keramický povrák. Je to keramický povlák na okna. Je k tomu taková houbička. Jsou tam dva roztoky. No, uvidíme. Přečteme si návod, hele, a bude to cajk, jako si myslím. Takže to bych dneska chtěl ještě udělat. Plus natáhnout vlastně tím Geon Trim. To je tak jakoby coating prostě na plasty. Na nějaký lišty a takhle. Ono to vyživí jakoby ten plast. Což bych chtěl udělat tady. Akorát tady, abych nezajel vlastně tady do toho laku, teďko, který je ošetřený, tak si to oblepím. Protože ono, jak tam šáhnete tou keramikou, tak vám to tam nechá flek, takže musíte na to dávat bacha. A myslím si, že třeba tady to bude vidět jako hodně. Já to tady schválně vyčistím a nanesu to i sem. Tadyhle snad ty všechny veškerý plasty. Naštěstí tady jich tolik není, takže paráda. Tak jdem na to. Je to skutku k neuvěření. Normálně mám hotovo. A to auto má neskutečně dobrý lesk. Já jako děkuju Ogimu, že opravdu je mistr nalejváč. A jako nalil to fakt hezky, že s tím nebylo tolik práce, nebylo tam tolik bordelu. A opravdu to má krásný lesk. A jako nějaký porovnání třeba, já jsem dřív dělal s tím zvizerem, ale to tady mám už jenom na poličce a práší se na to. Teďko jedu teda komplet ten Geon, ty pasty od toho Geonu. A za mě je to teda daleko lepší, i ten jakoby systém těch kotoučů, jako je to daleko lepší za mě. Takže to, co jsem říkal předtím, já nevím, před rokem, nebo jo, když jsem to tak nějak jako začal řešit víc, tak opravdu si člověk musí projít jako víc věcí, vyzkoušet si to. A tohle je teda krok dopředu, já jsem si dělal toho Poršáka, tam jsem se s tím tak nějak učil, tady už jsem zhruba tak nějak jako věděl, čím na to jít, jako samozřejmě vyzkoušel jsem si to na nějakém místě a pak podle toho jsem se odrazil. A víceméně jsem jel tím, co oni doporučujou. A jako za mě velice cajk, jako já jsem s tím spokojen s tím výsledkem. Nikde nic není. Co bych ještě řekl k tomu leštění, když to doleštíte, určitě odmastit, já už jsem to říkal několikrát, tadyhle s tím prepem. Jo. Nebo jako můžete si namíchat technický líh, jo. Odmastit to tím, já používám tohle, se mu to hezky voní. Jo, to mám rád. A samozřejmě, co je dost důležitý, je světlo. Já mám třeba nakombinovaný takhle dvě. To se vám vypálil teď oči určitě. Ale doporučuju třeba i tadyhle stů, fakt se budu opakovat, doporučuju nějakou takovouhle lampičku. Ta má bodový světlo takhle. Že tím si můžete jít pod úhlem. Jo, a vidíte, kde co zhruba třeba je. Jak jsem brousil ty dveře tady dole. Tak třeba tady odsaď to nebylo vidět, takhle z vršku, ale tady odsaď už. Tady byly třeba vidět škrábance, jo, pod tím. No to takhle nepůjde to. A je dobrý třeba si úplně zhasnout. Já to stlumím. Je dobrý třeba si úplně zhasnout, aby tady byla tma. A takhle jsem včera zjistil, kde jsou třeba místa, který nejsou dobře rozloštěný, že tam byly nějaký škrábanečky a tak, takže takhle potom jít. Ta černá opravdu je peklo. Takže tohle jsou dost důležitý věci, které má na to jít. A já se s váma teda rozloučím, takže pokračujeme příště. Těším se na vás a doufám, že vás tady ta série o T-čku, a.k.a. Multivanu baví. Takže příště, čus. Change. They hate and say we went and change. I stay the same. You must be blinded by the light.